jsem se jako páťák na gymnáziu začal učit angličtinu, udeřila mě do očí jednoduchost její gramatiky oproti řečtině a latině. Tehdy jsem si uvědomil, že bohatství gramatických forem není pro jazyk nevyhnutelné. A pod vlivem toho jsem začal v jazyce hledat a vyhazovat nepotřebné formy a zjistil jsem, že mluvnice se pod mýma rukama stále více stenčuje a záhy jsem získal gramatiku, která bez jazykového balastu nezabírá více než pár stran. Tehdy začala serióznější odanost mému snu, ale obrovské slovníky mě stále znepokojovaly. Jednou, když jsem byl v 7. ročníku gymnázia, zaujal mě nápis Švejcarskaja, vrátnice, a po něm vývěsní štíp Konditorskaja, cukrárna. Tato Skaja mě oslovila a ukázala mi, že přípony umožňují vytvářet z jednoho slova jiné, které byste se později nemuseli zvlášť učit. Tato myšlenka mě zcela ovládla a pocítil jsem pod nohama pevnou zem a na hrozivé slovníky dopadl plamen světla a začaly se před mýma očima stenčovat.